Během soboty mohli zájemci vidět ve Velké Chuchli 16. klusácký dostihový den této sezóny. Na programu bylo připraveno 8 závodů. Jedním z nich byla i velká cena primátorky hlavního města Prahy. Ten s přehledem ovládal jezdec Jiří Svoboda s koněm Kurt Cobain. Jsou to dvě délky pro Kurta Cobaina s Jiřím Svobodou. Dalším zajímavým závodem na 1670 metrů byla cena metropolitní televize Praha TV. O dotaci 25 000 korun soupeřilo 6 stájí. Cenu suverénně ovládal jezdec Zdeněk Škobis s 3letým koněm Jos. Jsem ještě velkou cenu dvouletých nevyhrál, ona je 6 klasických dostihů a už mi chybí jenom jeden. Právě s tímto koněm Zdeněk Škobis vyhrál už 22 závodů ze 44 a potvrdil tak roli favorita. Přitom ještě před pár lety to vypadalo, že Jos nebude schopen závodů. Vše se změnilo až v jeho 5 letech. Ve 3 letech vůbec nechtěl klusat, ve 4 letech jsem mu říkal, že je paraolympionik, taky mu to moc nešlo a od 5 let se rozběhal a 5., 6., 7., 8. rok běhá skvěle. Závody bedlivě sledovala i dostihová komise. Nás zajímalo, na co vše se zaměřuje. Na čistotu chodů koní, to znamená, jestli cválali, jestli nejsou splněné podmínky pro diskvalifikaci toho koně. Pak sledujeme, jestli nerovnou jízdu v dostihu nebo poškození soupeře. Velká Chuchle v Praze pravidelně hostí divácky velmi atraktivní klusácké dostihy. Přestože bývají oproti tzv. Cvalovým dostihům poněkud opomíjeny, jsou na nich vidění nádherní koně. David Vilček, Televize Praha.